archivních zdrojích i na fotkách, v rozhovorech s místními se nám podařilo doložit přibližně 8 desítek studní. Bohužel polovina z nich už zanikla a běžný obyvatel o nich vůbec nemá ponětí. Nicméně 30 studní je do dnešní doby osazeno ruční pumpou, z nich 15 je funkčních. Ty nejstarší studny vlastně krásně kopírují zástavbu Líšně, takže když se na to podíváme na mapy, tak to krásně kopíruje ty staré studny. Naše iniciativa dává poměrně často podněty městské části na to, co se dá ohledně studní v Líšně zlepšit. A musím říct, že vedení městské části na to poměrně slyší a že je nám velmi nápomocno. Právě díky tomu proběhly dvě kola oprav studní v minulém roce a v letošním roce doufám proběhne další. Studnáři velmi často musí vyspárovat ten vnitřek, ať už jsou to betonové skruže, případně zpevnit roubení kamenem, které máme právě v těch nejstarších studních. Další věcí, na kterou se studnaři zaměřuje, je kontrola čerpacího zařízení, to znamená jakéhosi potrubí, které vede dolů do té vody, a potom samozřejmě ta samotná pumpa. Naší takovou celkovou snahou je, aby lidé chápali, že ty studny jsou tady pro ně a že tu vodu skutečně mohou reálně používat a že to není jenom nějaká dekorace ulice. Proto třeba dáváme i ty konévky ke studním, aby lidé zkusili, nejčastěji děti jsou takové hravé, tak si to zkouší a tím právě natáhnou i pozornost rodičů. Voda ze studní je užitkovou vodou, nelze pít, ale myslíme si, že místní obyvatelé můžou použít vodu třeba na zálivku, na umývání kol, nebo teďka aktuálně v létě třeba i naplnění dětských bazénků. Jedním takovým pěkným prvkem, který se snažíme začlenit v současné době do zástavby Líšně, je i herní prvek u pumpy na náměstí Karla IV. Tahle pumpa je velmi exponovaná, chodí tady řada lidí, včetně dětí ze školy a ze školky, a napadlo nás, že by zde bylo hezké vybudovat nějaké vodní hřiště, kde by zdrojem té vody byla právě ta stará studna, která se tady nachází. Vedení městské části s realizací a vůbec přípravou vodního hřiště velmi souzní, proto alokovala ve svém rozpočtu nějaké finanční prostředky na realizace tohoto vodního herního prvku a v současné době se dokončuje projekt návrhu. Naše iniciativa v září bude organizovat akci, která se jmenuje Děti rozpumpujme Líšeň, což je úkolová stezka po líšeňských veřejných studních, kde si budou moct děti zařádit s vodou a plnit spoustu úkolů. Pro bližší informace o vodě v Líšni i veškerých našich aktivitách můžete navštívit náš facebookový profil Líšeň za vodou.